Zdravíčko lidi, vítejte u dnešního videa. Určitě jste se někdy říkali, jaké by to bylo odletět někam úplně na blind. Dneska si to přesně ukážeme. Mám tady globus, dám si tuhle škrabošku a naslepo roztočím tenhle globus a random po Evropě někam prostě poletíme. Dole máš červený tlačítko a zvoneček, do konce roku chceme 500 000 odběratelů, už nám chybí jenom 40 000, takže let's go, běž dolů, dej tam odběr, pokud tě tyhle videa baví, budeme vydávat zase pravidelně. A dole 20 000 lajků, pokud chceš, aby jsme zase někam letěli na blind. Nebo já, nebo Albíte, jedno. Takže let's go, pojďme se kouknout na to, já si dám škrabošku a jdem to roztočit. Chtěl bych jenom upozornit, že budu vybírat fakt jenom po Evropě, protože kdybych letěl někam jinam, tak je to na dlouho a ten momentálně není čas, kde svátky, ale když tady padne 20 000 lajků, tak příštím videu si dáme klidně celou tuhle země koule, takže pojďme na to. To asi ne. Jako, do Ruska momentálně teďka asi úplně nemůžeme, takže si tady znovu, vole. Ruska ne, vole. Roztočím to pořádně. Turecko, kámo. Fakt? More, jedeš do Turecka. Já už jsem tam byl a musíš si dát kaštany. Ale počkej, kámo, třeba týden zpátky tam teďka taky říkali, že nějaká válka nebo něco, tam někdo odboukl nějakou bombu, že jo? Jedeš, ti říkám. Tak ale Turecko dám, Istanbul. Platí? Platí. Tak jedem. Jedeš. Jedeš se zastav. Předtím, než odletím do Turecka, tak sponzorem tohohle videa je firma Nice Boy. A konkrétně jsou to sluchátka Nice Boy Ultra 3 Pods. Tyhle ty sluchátka vydrží 33 hodin a dokonce si můžeš stáhnout aplikaci do svého telefonu a tyhle sluchátka se tam napojit a vyladěvat si zvuk úplně podle sebe. Takže tyhle sluchátka jsou pro náročný uživatele, pokud hrajete gaming a tak dále a rádi si užíváte hudbu, tak tyhle sluchátka jsou přesně pro vás. Dole v popisku videa máte odkaz, můžete získat 20% slevu na tyhle sluchátka, takže to nepromarni, blíží se Vánoce, můžeš to pořídit někomu jako dárek a dole v popisku videa máš odkaz, podpoříš nás tím, tak běž tam, levnější už to nebude. No a my teď už se můžeme přesunout do Turecka a beru si sebou sluchátka. Kde jsou ty sluchátka? Tady jsou, ne? No a beru si sebou tyhle sluchátka, protože do letadla se mi budou hodit, takže pojďme na letiště. 7 ráno, guys. Mě už čeká můj kámoš a jedeme směr letiště. Aho. Co to máš na sobě, kámo? Čau. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré. Tak jo, guys, letím s mým kamarádem Kubou, který jste teďka mohli vidět v autě. My teďka jdeme jenom odvíst tady káru do servisu a frčíme směr letiště. Nemůžu se dočkat, až budeme v Turecku a budeme v Istanbulu. Nevím, jestli víte, co se tam teďka děje, tak je to tam teďka extrémně crazy, ale to nevadí, to snad nějak přežijem, když tak, kdyby to mělo málo minut, tak už nežiju. Není to pan Speaky Blinders? Tak jo, dorazili jsme na letiště, jdem si checknout a jdem si sednout do nějakého lounge a let's go, Istanbul, be ready. My jsme si říkali, to je sympatická, jdeme za ní. Mě zařídil. Tohle to je dolů a tenhle tam sebou nahoru. OK, tak jsme odbavení, máme letenky, můžeme si jít sednout na jezdce a řekneme si vůbec kam letíme, proč tam letíme a tak dále. Tak jo, máme hoďku a půl do odletu, zašli jsme ještě do loungeu od Mastercard, je tady jídlo zdarma, pití zdarma, máme tady tak hoďku a půl chill, takže teď si nabereme nějaký jídlo, najíme se a počkáme se na náš let. Výhoda tady toho lounge je, že dostanete i fast track, což znamená, že prostě můžete rychleji jít do letadla, takže jdu si pro nějaký jídlo a jdu se nadlábnout, protože jsem ještě nesnídal. Tak, napapkaný, dal jsem si čokapik, pomazánku nějakou domácí tady, nějaký dobroty, Kubík si dal kus nebo co to měl. Každopádně dostali jsme special místa od paní, co nás odbavovala, tak jsme dostali nouzáky, což znamená, že budeme mít krásný výhled celý let. Dal jsem si sebou knížku a sluchátka, mám nabitý všechno ready na to pořádně letět. Dal jsem si tady čokapik, nevím, jestli to máte taky rádi, já od dětství miluji kuličky prostě čokoládový. No a je to skvělý, je tady rout jak v hotelu a teď frčíme do letadla. No to je ještě největší fuck up, my letíme do Istanbulu a nemáme hotel, ty vole.
Ty vole, máme dost místa. Tak jsme v letadle, vidíme se v Istanbulu. Mají. Tak jo, vystoupili jsme. Podle počasí je tady teda ošklivý než v Česku, ale jsme v Turecku, dámy a pánové. Jak už jsem říkal, jsme v Turecku, jsme v Istanbulu, každopádně nemáme ještě hotel, takže to, co nás čeká, je buknout si hotel přes Booking. A důležitá věc je, že Turecko není v Evropské unii, co znamená, že moje data jsou tady úplně k hovnu. Teď mi došla SMSka, že můžu mít 1 megabit dat za 75 korun, takže jste tak na hypotéku. A to se vyplatí. A to se vyplatí, takže doporučuji T-Mobile od Turecka. Kubik to má za 9 korun od Vodafonu, takže je potřeba sehnat SIM kartu a ubytovat se. Celý mi to tady sakra připomíná Dubaj. Protože když jsem minulý rok v Dubaji, byl na tohle nějak období, nějak v tomhle období, tak jsem byl na expo a měli tam právě Turecko, tam měli svoje expozici, aby bylo to přesně jak tohle letiště. Jsem fakt extrémně zvědavý na Turecko, jak to tady vypadá, protože tady nikdy nebyl. Každopádně doporučuji všem hodit si šipkou na mapu a tam letět. Je to skvělý zážitek, letenky stály okolo 6000, hotel jsme se teďka koupili na 3 noci za 10, je to nějaký úplně crazy hotel, jakože fakt to vypadá jak prezidentský apartma, takže jsem na to extrémně zvědavý a ještě se ukážeme, protože normálně my budeme vypadat jak dva gejové spolu. Ještě Kubík má ty vole tigrovaný kufík. A teď scháníme taxíka, aby jsme se tam dostali, protože jsme úplně někde na severu a ten hotel je právě v centru Istanbulu u velkého bazaru, kam se chceme zítra kouknout. Dneska dáme takovej chill, ukážeme si hotel a pak nastartujeme nový den a pojedeme zážitky. Takže stay tuned. Pokud tady ještě nemáš odběr, dej dole červený tlačítko a zvoneček. Chceme do konce roku 500 000 odběratelů. A když tady padne 20 000 lajků, udělám zase nějaký podobný cestovatelský video. A když mě budeš dole sledovat na Instagramu, tak příště vezmu někoho z vás. Tak jo, už jsme v tágu, usmlouvali jsme to na 20 euro. Na 20 Eček? Tak kdybyste jeli boltem, vole, někam do... Já jdem 34 kiláku, jo, pro představu, je to jako docela raketa. Každopádně usmlouvali jsme to na 20 euro. A tady chtěli jsme se tady objednat Ubera a tam bylo 400 lir. Je to lira, ne? No, turecká lira. 400 lir a ještě k tomu chtělo 40 euro, tak jsme si říkali, v nás chce vojebat, tak jsme tady zkusili taxikář, že pro ně je 40 a teď jedeme za 20 euro. Obchodníci na cestách. Time is the money. Yeah, time is the money. Hello. Welcome to White House Hotel. Thank you. Thank you. Specialita nějaká? Král zámku, král zámku. Pán z mafie. Jsme dostali tady welcome fresh juice a tady nějakou specialitku. Co to je? Žele. Hezky vitamínky do těla, kamaráde. Ty jebe, vole. Týpek, vole. To šel vyběhnou po skorek, protože se kde nevejde. Kámo, to bude dřív než my. Thank you. Thank you. It's honeymoon. Kámo, vždycky na těch obrázkách to vypadá trošku jinak. Jako máme hezkou společnou postel, Kuby. Odcházím. Koupelka je dobrá. Jo, je to fajn. Wow, ty vole, vypadá to hezky náhodou. Máme tam výhled na mešitu přímo. Tak jo, jsme ubytovaní. Jsme ve White House hotelu v Istanbulu. Teď jsme se ubytovali. Pikulík nám dokonce vyběhl. Nechal nás jet vítám a on vyběhl. Teď jsme na terase, tady budou ráno takhle snídaně. Teď je takový dost naprd počasí, tak prší. Přesuneme se na ráno a ukážeme si něco tady z Istanbulu. Pokud se ti tyhle videa líbí, dej dole like, 20 000 lajků a zase někam budu házet třeba šipkou a vezmu ještě někoho z vás. Nový den, jsme v Istanbulu a vyrážíme směr centrum. Včera jsme si dali takovou pohodku, takže vás beru až dneska sebou a vyrážíme do Grand Bazaru. Vyrážíme do Grand Bazaru. Takže let's go. krásná noc v Istanbulu. Já tady mám krásný vrasničku, vypadám jak turista. Tady pán z mafie říká, vezmu si tepláky. Nakonec si vzal kaloty, prenatáčím. Já bych měl tepláky. Tak naváděj, Kuby. Každopádně musím se vám pochlubit. Včera nás vojebali. Ale ne do prdele. Ne, to ne.
Jen to ne, prosím. Řekli jsme se, dáme si pravý turecký kebab prostě, že půjdeme a dáme si turecký kebab. Hledali jsme a došli jsme do nějaké restaurace a měli tam za 600 lir prostě nějaký meníčko. A my si říkáme, ty vole. Pro dva, ale hlavně, už jsme měli fakt hlad. To hrálo to největší roli, měli jsme brutální hlad. A řekli jsme si, hele, zastavíme se, prostě se nažereme. A Kuba říká, o co vole, že vyjdeme, dáme 4 kroky a tam to bude, vole, extrémně levný, ne? A přesně to se reálně stalo. Takže nás dobře pojeli do prdele, platili jsme dokonce ještě nějaký fíčko pro servis, což je furt v pohodě, ale nechali jsme tam nakonec jako 900 skoro lir, což je prostě jako brutál, to je přes 1000 korun. Prostě nás vojeli na sucho, bez náplivu. I want a corn grilled, please. One corn and one kaštany, the small one. Thank you very much. Woo! Tak jo, jsme ve fejkovém storu. Kámo, třeba tady tyhle, no. Jakože pravý, tak kámo, stojí 500 000 korun. No. Travis Scott s PlayStationem. Thank you. Teď jsme byli ve fejkovém storu s botama a je úlet, že ten týpek vlastně ani neví, co tam prodává. Tam měl Travis Scott s PlayStationem, Jordan Lowe, který je prostě jenom pár kusů na světě, který vyšli na vydávání PlayStationu v kolaboraci s Travisem a stojí teďka okolo půl míče ty boty a některý možná víc v některých velikostech a týpek ani nevěděl, co tam má za fake. To je úlet. Ale prodával je za 30 Eček, brácho. A to se vyplatí. Can I record it? Yes. Foto. Yes. Víš, se pak bude víc snažit, vole. Cheese? Tam sír? Yeah. Cheese? Yeah. Yes. Perfect. Perfektu. Kolik? Mistr vitamín, jo. Vidíš to? To je pecka, víš? Tak jsme se zastavili, jak jsem říkal, že jsme potom našli ten stánek, kde to stálo 50 lir. Tak jsme se tady stavili a dáváme si fucking durum kebab. Yes, sir. Jdeme ochutnat pravý kebab. Tak teď mi málem ukradli telefon. Vole, týpek ti ho vrátil, vole, co kecáš, vole, tady se nekrade. Ale počkej, týpek dožel, be careful, a vrátil mi telefon, když byl tady, p***. No? On, hele, zase jsem ti ho, ale rozmyslel jsem si tomu, co chtěl vrátit. Každopádně jdeme ochutnat kebab. Moc dobrý, takže teď se nadlábneme a už pak jdeme do toho Grand Bazaru. Show me your material. Can I record it here? Yeah. In my country. Not here. Tak teď jsme byli ve fejkovém storu, kde měli šílený věci, ty vole. Kabelky, boty, všechno. Jsou tam extrémně vidět, že to je fejkový. Každopádně teď jdem do Grand Bazaru a už to začíná. Louis, Gucci, Prada. A je vtipný, že někteří ty lidi tady prostě znají Čechy. Nabízejí vám tady všechno. Se připadáme, jak když zastavíte v Tesku na parkovišti, vole, vyběhnou Romové a začnou vám nabízet parfémy, ty vole. Každopádně, pokud takový videa baví, 20 000 lajků a zase se někam hodím šipečkou na mapu a někam poletíme takhle. Já bych chtěl upozornit, že teď jsme vešli a jdeme zase k východu, jo? Jo, tak je doprava. Teď jsme si sedli tady na čaj a říkal jsem, že je extrémně hustý, že jim to tady nikdo nezatrhne. Tady reálně každý druhý obchod prodává Louis Vuitton, Prada, Moncler, prostě tady tyhle značky. A říkal jsem si, ty vole, prostě, že je to nechávají prodávat, že prostě senka nevyběnou benga a nezavřou to celý. Tak mi Kubík říkal dobrou věc, že vláda to tady podporuje. Tak tady prostě ten Grand Bazaar je jeden velký prostě fakeovej store, ty vole, Rolexky, co chcete, fakt reálně úplně skoro všechno, co byste chtěli, tak tady najdete. Co se týče bot, tak jsme to testovali a reálně jde úplně jasně poznat, že to jsou fejky, co se týče jako Nikeových tenisek. Co se týče dalších jako designer věcí, tak v tom už já nejsem tak znalý, takže to nerozpoznám, ale je to prostě hustý, že jim to nikdo nezatrhne, tyhle. Já bych tomu říkal fake Stambul. Fake Stambul, přímo. Takže my si teď dáme čajík a jdeme tady ještě víc prozkoumat. Byli jsme v nějakým storu, kde nás týpek aj provedl. No, je to hustý, jsem tady zatím z toho úplně jako. Začal máme extrémně bršet, takže frčíme směr hotel, jdem si dát tu kočilku a vyřešili jsme nějaký biznis, zeptal jsem se na látky a tak dále. Zítra máme trasu do fabriky a to je vlastně proč tu jsem, protože mám značku oblečení Jo Fairytale, takže mě extrémně zajímá, jak můžu využít Turecko jako velkou velmoc na textilie, takže teď frčíme rychle na hotel, protože není vůbec hezký počasí. Hey, what's up? Is it now? Yeah. Thank you. To byl pane recepční, hrozný frér. Včera nám dával brutální instruktáž o tom, co můžeme, kam jdeme a tak, takže když někam potřebujeme navíc, tak nás nevede. Já nevím, jestli to vidíte, ale my jsme dneska dávali peníze tady týhle paní, která tam má 3 děti a jsou na ulici. A tam vzadu je další paní, která má další 2 děti a jsou na ulici. To je fakt hrozný, ty vole. Kámo, já jsem jenom myslel, že žebra jenom přes den, vole, aby třeba viděli, že oni tam jsou, vole, přes noc, do píči.
Tak jo, máme pár hodin do odletu, už jsme si dali check-out na hotelu, byli jsme tady přesně 3 noci, každopádně chtěl jsem si to tady spíš jako aj užít, než abych všechno úplně točil. Každopádně teďka, pokud se nám podaří, tak půjdeme na mešitu, protože to je něco, co jsme tady ještě neviděli, protože tam byly extrémní fronty, bylo tam snad 600 lidí fronta a řekli jsme si, že prostě, že to čekat nebudeme, tak jsme si koupili klasický kukuřici a kaštany a šli jsme do hajzlu. Za 2 hodky pro nás přijede už Tágo, frčíme směr home, takže poletíme nějak o 5:30 a v Praze budeme tak nějak v 6:10, no, protože tady je posun 2 hodiny dopředu, že jo. Já nevím, jestli to vidíte, tady takhle tohle celý je prostě z fucking fronta a já až úplně někam do hajzlu, do prdele, dozadu, ty vole. Takže na to se zase můžeme, Kube, co? Jo, já bych si to vystál, kámo. A co kecáš, vole? Oni dáme si kaštany a... Dáme si kaštany a jdem do hajzlu, protože tohle stát nebudem. Tohle je reálně fakt jako na hodinu stání minimálně, jakože. This is for vitamin, for skin. Yeah, yeah. I want this. Big one, medium one, small one. Small one? Medium one, bye. Small one. No, každý, kdo do ke mně dojde na návštěvu, tak prvně to dáme refresh tea, love tea a pak to zajebem Viagrou. Tak jo, už jsme v taxíku a vyrážíme na letiště. Jak jsi zažil výlet, Kuby? Dobrý. Hodně jsme se toho naprdili. Jo, mega, jak jsme tady vzali jenom kebab, ty vole, tak nám to dávalo hrozný sady. Jak jsme spali spolu. No. Manželská. Manželská postel a 2 týpci, co žerou jenom každý jeden kebab, vole, takže si dokážete představit, jak to fungovalo. No.